Tak vás zdravím, pokoj vám, přátelé, všetko dobré prajem. Ako se máte, predpokládám, že tí, kteří jsou v Kristu, tak sa máme dobré. Takže budeme se dneska věnovat zase Božemu slovu. Budeme se věnovat jedné důležité téme a to je ako sa vyhnout utláčaniu ze starostí. Najprv urobím některé oznamy a e, urobím nějakou prezentaci v kníh a potom se budu věnovat téme. Takže prosím vás, program pre Bánskou bystricu a okolět je, je streda, je normálně, normálna bůh služba už, hej, s tím, že dodržujeme šachovnicový, e, šachovnicový režim, postavili jsme věci stoliček a prostě dá se to nějak zvládnout. Ale nedělu jsme museli rozdělit a ještě stále bude rozdělená, pokud se nic nezmění. To znamená, v nedělu je bohoslužba o 9.00, o 11.30 a o 14.30 je mládež. Takže těto neděle bývají skutečně také plnotučné. Zdá se, že to byla dobrá volba, lebo se musíme dostat do dobrého tempa. Lebo Prečo korona ukázala některé věci. Podle mého názoru korona ukázala, že církev je skvělá a církev je třeba. Lebo tím, že církev byla vypnutá, povedzme na tě dva měsíce, některé, některé, denominácie dokonce to mali až dlhšie, tak se ukázalo, že nie, všetci bratia to vedeli vlastnou zbožnosťou prekryť, lebo některý... Někteří uh, trochu se začali vzdělovat od pána, šmikali se i uh, potom někteří zleniveli, prosím vás, někteří zleniveli, člověk si zvykne na to, že uh, že uh, uh, přestal chodit do zhromaždění, je pobožný. ďalej, doma se pomodlí, uh, přečítá, co ale se neuvedomuje, že pomalu to s ním jde kopcom. takže teraz je třeba naštartovat do, do takého ostrého tempa, lebo keď je ostré tempo, tak je víťazstvo, lebo práce musí být dynamická. Keď, keď ztratí dynamiku, začne se iba tak moliť, potom se dostává do velkého problému, lebo duch boží je dynamický, a e, e, já to hovorím tak, že ďábel potom začne vydrzít a po nějakém čase se začnou ukazovat e, problémy. Takže všetkým radím, abyste se e, zapojili hned a naštartovali do toho tempa, že skutečně nejen e, prežitě nejen udržet věru, nejen zakopat hryvnu do ručníka, ale pěkně ji rozmnožit pěkně služit pánovi, to znamená víckrát do aktivita, osobné aktivity, pobožnosti a tak dále. Doufám, že už nikdo není vyděsený z korony, ale žijal teda, mali jsme furce případy, případy, který, který teraz přicházejí do církve s tím, že ozaj sa zlakli. No, klasický scénár, pozerali, pozerali všetky zprávy, vnikl do nich strach a vážně a jsme jich museli uh, se modlit za osloboděně, co so všetkým všudy prostě. Vyháněli jsme skutečně z nich démony strachu, lebo, uh, lebo, lebo, do nich vnikli. Takže doufám, že nechcete, nechcete to dopadnout. A ak se tě to týká, že ještě si doma v také taky paralitické nějaké náladě, tak velmi rychlo se z toho vyslobodí, lebo, lebo uh, velmi, velmi tě ďábel oklamal. Treba... Třeba, aby jsme kázali, aby jsme hovorili, aby jsme se modlili, aby jsme se zhromažďovali, aby se vylíval světý duch, aby se další lidé obrátili. A tak potom všechno je v pořádku. Z tohoto důvodu jsem zvážil, že urobíme konferenci a bude to konferencia ne teda na konci prázdnin. Ta ostáva, to je, tuším, 4.56 september. Tam bude, tam budou hosti brat Hetway, David Hetway 88 roku. Príďte, lebo to je, to je, prostě chodící, chodící uh, uh, důkaz toho, jaké je možné žít s pánem. Víte, že v Biblii nezáleží iba na tom, co kdo hovorí, ale kdo to hovorí, čo to je za člověka jaké aké má ovoce jeho život a myslím si, že David teda je úctyhodná postava. No a bude ještě jedna konferencia, ta bude 17, 18, 19 júl. Čiže za chvíli, za šest týdnů je konferencia. Na tuto konferenci prislúbil účast Henry Hinn, a bude více rozhromaždění, Bude více rozhromaždění, to znamená pátek minimálně jedno, sobota tři, v neděli jedno zhromaždění. Takže se vám to oplatí, aj kdybyste přišli, povedzme, na jeden den, anebo na jednu noc, nemusíte absolvovat celou konferenci, ale přijďte a... Nějak to zvládneme. A by, by bylo kapacitně e, to nedostatečné, bude v Bystrici, hej, tak postavíme ve nějakou obrazovku a, a přístřešok a, a bude konfera. Bude to super, takže za šest týdnů se, e, se neže rozbehněm, to už jsme se rozbehli, ale bude aj konferencia. E, prosím vás, teda se ještě vzpomenem jednu věc. Jedenáctý verš, 9. kapitole 1. Korinským tam je napísané. Ak jsme my vám sjali duchovné, či by to byla taká velká věc, by jsme my žali vaše tělesné. Jedna, jedna žena se nás pýtala, proč dáváme účet, číslo účtu na tyto, toto vysílání. no preto, lebo že my sejeme duchovné, E, e, Nejprve jsem mal, mal takovou odpověď pro tuto ženu, nech se modlí a posti a paní to ukáže, ale e, prostě nechci, nechci takto velmi výsmešně e, s tímto jednat, ale chci to vysvětlit normálně. Prosím vás, samozřejmě my, cíl těchto vysílání a celé naší práce je, aby jsme zasievali dobré duchovné semeno. Hej. A samozřejmě, Pavel píše, a či to potom je také nenormálné. Či to, či to není normálné, že když jsme zasiali něco, co změnilo lidské uh, životy, tak potom, aby jsme z toho žali tělesné. Je to normálné, prosím vás. Uh, uh, naše práce má samozřejmě svoje náklady a my jsme za to. My nepřijímáme uh, financie od štátu, ani tím směrem uh, se uh, nechceme orientovat ani v budoucnosti od nich nebudeme žádat. A e, chceme nastavit ten systém, že čo kdo verí, přesně tento. Že chceme služit, a když budeme dobře služit duchovně, tak budeme až žád. Keď ta práce nebude, e, nebude dostatočná, tak samozřejmě každý, kdo e, kdo e, slouží dobře, tak se nemusí obávat, že, že ta práce nebude, nebude mít svou mzdu, svoje, úhrady. No a když se o to někdo bojí, tak to prostě není správné. Když se někdo myslí, že prostě když nedostane, nedostane příspěvky, tak by skončil, tak to není biblický princip. Takže je to úplně normálné, poprosím vás, abyste nás podporovali a všetkým, kteří nás podporujete, tak srdečně děkujeme. Dobré, teraz pojďme na knížky. Uh, Proč jsem se rozhodl znovu zpropagovat uh, Kenneta Hagena uzdravící pokrm, stále se objednávají, hej. Uh, není už jich vela. Zásoby se tenčí, ale uh, prostě, keď, keď uh, je o to zájem, tak uh, Kenneth Hagen, uzdravující pokrm za 10 euro. Pomazání od radního, je to skvělá kniha, prosím vás radný Havar Brown zrozumitelně hovorí o pomazání, o práci svatého Ducha. Já si myslím, že každý by si to mal prečítat. Není to náročná kniha, je to kniha, která se vysporiadává s, s, různými otázkami ohledně pomazání, ako funguje, ako ho získat, ako se v něm pohybovat. A kdo jste byl na jeho zhromažděních, nikdo nemůže poprieť, že je to boží muž a že skrze něho prudí. pomazání. Dokonce jeden kritik mi napsal, že bol v Bratislavě a skutečně cítil svatého ducha. No tak o to se jedná. Nie? Takže odporučám. A potom prosím vás, těší akce 10. Vyberte si z deset, z knih Morit Čerulo. velký boží muž. těž už má svoje roky, nevím, či ještě služí v tento čas ale ještě nedávno, nedávno sloužil a skutečně je to velký boží muž. E, potom knižka od e, Můrových, byl Můr a Mourová a je to o inovativním myšlení, které budete velmi potřebovat, lebo nejen korona, korona posobila na psychiku lidí, ale teraz bude působit důsledky, reštrikčních opatření, ne že dosledky koruny, ale e, dosledky těch opatření, že byly, vypnuté e, fabriky, obchod, zá, e, závody. Samozřejmě toto bude mít dopad, takže si to prečítaj, aby si z toho nebyl schaosený. Každý by si měl prečítat, Jongič výklad Daniela, zase je to velice jednoduché. Prosím z těch výkladů teraz je tak vela. Já jsem o tom minule hovoril, jsem se zezadu jsem se pustil do rýší, ale jsem eh, povedal, že to nie velmi rád robím, lebo ta problematika je taká obrovská, teda, pardon, tématika eh, zjavení a posledních časů, že se tam skutečně můžou urobit chyby a potom eh, ten kazatel je zodpovědný, za to, že nějako, nějako dokrutí lidí, lebo lidé na základě toho robí rozhodnutě. Například, když jich, si, že bude konec, je, já myslím, že to je fakt trestuhodné, lebo některé denominace už několikrát vyrátali konec světa a ľudia, se podle toho zariadili. Ženy se nevydali, hej? nestavují domy. Nechcou má děti, lebo načo, za chvíli bude konec. Toto je skutečně trstuhodné. A odsuděňa hodné na minimálně, no trestu ne, lebo, lebo každý se může zariadit, jako chce. E, ale e, da, tento, tento výklad Daniela je jednoduchý a zrozumitelný. Další muž muž, mimoriadný. Oral Roberts. Keď uvidíš neviditelné, dokážeš nemožné. Ne. Tam hovorí o síle věry, vízí a skutečně, uh, skutečně tak žil a urobil uh, v oblasti Boží práce vel, velké dílo. Vynikající kniha. A potom dvě knihy o Anielo, Charles Kaps, učitel, a toto je Prijatel Gillermo uh, Prein. to je taká trochu poetická kniha o Aniele ve tvých hroboch se volá. Takže dvě knihy za 10 euro, pomazání za, za 10, uzdravící pokrm ať se nám to oplatí bali, tak hovorím. Dobré, pojďme na otázky. Je tu jedna zajímavá otázka a sice na dložoby a vytrhnutí. To je, to je, skutečně to je zamyslení hodné, lebo tuto je přesně otázka, že pastor Šandor Nemet povedal, že ak někdo má hypotéku tak velkou, že ho, ten majotok, který má to nekryje, nebude vytrhnutý. Co za tím je za myšlenka? E, ten člověk vy, e, odišel jako zloděj. Hej? E, já si myslím, že to není princip hypoték, lebo nevím si představit, že by někdo mal hypotéku větší, jako je cena toho, co koupil. Víte, že, že vždycky banka dá nějakou část takže já si nemyslím, že se jedná o hypotéky, lebo e, jedna podotázka v tom je, je dobré si brát hypotéku. No tak odpověď je, že, že proč ne, lebo všichni bohatí lidé pracovali ne s vlastními penězmi, ale e, s penězmi banky. Ale keď například někdo je taky požehnaný, že kupuje věci z ruky, díka bohu, hej, ale e, hypotéka není vyloučená. A pardon, lebo, jako jsem povedal, ta hypotéka obyčejně je krytá majetkom nějakým. To znamená, když bude člověk vytrhnutý, banka prodá nemovitost a neostane, neostane žádný dlh. Problém je, že keď někdo narobí dlhy a myslí si, že potom se všechno zbaví a odletí, tak to, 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 je, to je právě nebezpečenstvo, lebo a k někomu dlhuješ peniaze, a ten člověk není a nebude vytrhnutý s tebou, tak pravděpodobně bude chtět ty peněze a proto je dobré mít dlžoby, dlžoby vyplatěné, respektive má také dlžoby, které skutečně jsou kryté majetkom. Je dobrá hypotéka, je nutná hypotéka. Je nutná. Prostě dneska mladí lidé Keď když se nezoberehuji hypotéku, tak velice těžko budu mít byt. E, takže mám velkou zkušenost s hypotékama, ano. Nebýt hypotéky, tak mnoho věcí nemáme. Ale nerobme dlžoby s tím motivem, že budeme vytrhnutý a potom nech se děje, co děje. Ano, nech se děje, co děje. A co e, e, se bude dělat s naším majetkem, tak to nám může být úplně jedno, ale hlavně nech nejsme jako dlužníci. Další otázka. Aha, tu je. Mohli byste se na to spýtat, Čandora? Nemohl. Měl jsem e, s ním tak často. A i e, kdyby jsem s ním bol, tak se určitě na to nespítám. E, lebo ti, ti vím odpovědat. E, šalom, Pastor Jardo. Chcem se zpítat na pointu příběhu o nespravedlivém správcovi z Lukáše 16, na prvý pohled správca pána oklamal, keďže pánovým bo odpůšťal dlhy. Ako je to, co z toho vyplývá pro nás? No tak v podstatě to, co ten příběh hovorí. <laughs> <laughs> na prvý pohled správce oklamal pána, keďže pánovým dlužníkom podpuštěl dluhy. Ano, je to velice zvláštné, ale, ale, tento člověk to urobil. A je to ilustrácie toho, že, že máme se chovat. Je to ilustrácie toho, že lidé jsou prefíkaní a kresťania jsou naivní. Takže nikoho nenávádzám na na to, aby podvádzal, ale tu je, tu je prostě úplně jednoduchá věc. Ten příběh hovorí o tom, o čem hovorí. Dobrý den. Proč se nedá pustit on, uh, online bo služba středu 18 a v nedělu o 10. Děkuji. No, stálá posluchačka. Drahá stálá posluchačka. Uh, tužíme potom, abyste byla stála učeníčka, čo iba posluchaním se nedá dosáhnout. Proč nevysíláme, je právě proto, aby jsme po koroně způsobili to, aby ti lidé, kteří si odvykli od bohoslužby a přešli na a vyhovovala jim ta to virtuální připojení hodinu za týden, tak aby si o to odvykli. A proto nebudeme vysílat, ale uvítáme návštěvu, zhromaždění každého. Pro těch lidí, kteří ozaj nemůžu, dáváme výjimky. Takže choďte do svého sboru, vysvětlíte pastorovi, že ozaj nemůžete přijít a dostanete kód, to znamená, že dostanete výjimku minimálně na to, abyste si mohli vypočít kázeň, ale naším hlavním cílem je, aby všichni... Všichni přišli do zhromáždění A musíte pochopit, že vysílání je na čo nad. Hej. To je nad rámec e, toho běžného života. My jsme v, e, v tomto pravděpodobně vůbec nejlepší e, na Slovensku a v Čechách, lebo naše vysílání jsme museli dokonce tlmit. Tolik tolko jsme vysílali, že jsme to museli tlmit. E, Proč? Lebo my chceme skutečně, aby se Boží slovo dostalo k lidem. Ale jak by to malo způsobit to, že lidi si zvyknu na to, že Bože slovo se k ním dostane přes obrazovku bez osobnej účasti na bohoslužbe toto Biblia nehovorí. Můžeme vydávat knihy, můžeme vydávat materiály, nějaké audio, video, ale Biblia hovorí o společnom bratskom obcování, to znamená životě v církvi. Bible hovorí o tom, že, že tam se děje Bože dělo, tam treba sloužit, tam treba se zapojit a přiložit ruku k dělu. Každý by mal sloužit, len pozerať, ale doufám, že vaše otázka je protože že nemůžete. Hej? Jasně, jak například někdo nemůže, tak, tak mu umožníme. Tento kontakt. Například máme máme přátelů, kteří jsou zahraničí, samozřejmě, že nemôžu přijít na zhromaždění, tak môžu pozerať. jej. Ale ti, kdo můžu přijít, tak já jsem to zastavil a vůbec nič se neděje. Ani nemám takovou potřebu, že bychom to mali znovu uvolnit a vysílat vo veľkom. Proto robím těto, těto relácie, lebo já na nich v podstatě hovorím to, co jsem hovoril na zhromaždění. Pro těch, kteří ozaj nemohli přijít. Takže Uh, se dostaneme k téme a ta téma bude taká, která odzněla na našich bohoslužbách, hej? Dobré, pojďme na tému. Podle mého názoru, ta téma je bombová, vynikající, to no, bombová, skutečně dobrá. Uh, a I tě, tě, tě o světém duchu byly dobré, ale tyto ozaj, témy ozajem můžu změnit tvoj život. Takže prosím tě, Počúvaj to tak, že ozaj chceš, aby tvoj život se změnil, lebo hovorí mělen jen pro pre teba, ale například i pro sebe, lebo já chcem, aby se změnil život, samozřejmě k lepšímu. Ak nebudeme se pohybovat v božom slove, náš život se bude buď stagnovat, alebo se bude měnit k horšímu, čo je těžké tomu zabránit, lebo člověk stárne. Takže já jdem e, e, hovorit o e, útlaku z životních starostí. Hej. Tak začnu, násle, teda, e, e, začnu takto. E, Ježíš, keď přišel a byla nějaká situácia, často povedal jednoduchou, jednoduchou vetu neboj se, len ver. Často Ježíš povedal, neboj se. Prečo? Lebo známe vyučování je, že věra a strach se vylučují. Neboj se, len ver. Čiže nie trochu strachu, ne trochu věry, ale iba věra. Už teď můžeš rozmýšlet, či se toho dá dosáhnout a Bible hovorí, že áno. Nebudu hovořit o strachu, že, že, to není k ničemu, že tě neochrání a že strach není správnou, přirozenou reakcí. Tak to to povíme. Ludia, ľudia si myslí, a náboženstvo to podporuje, že keď, keď přijde nějaká těžká situácia, že Boh očekává úplně, úplně uh, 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 reálně, že tato situace tě uvede do obrovského strachu a toto lidé považují za zodpovědnou reakci na situaci. Čárka. A potom očekávají, že Boh ocení tento jejich obrovský strach a vtedy do toho vstoupí. A je to obrovská lož. Obrovská lož. Například, možíš křičel k Bohu. A pán mi povedal, čo, čo, na čo kričíš? Nariekal. Na co nariekal? E, je lepší na to reagovat vierou. Takže neboj sa, len ver. E, strach má strašně veľa nuancí. E, v podstatě, či veríš, alebo lebo sa strachuješ, poznáš na tom, ako sa cítíš. Či si dole, či si hore, to znamená, buď jdeš vo věry, alebo si limitovaný strachom. Tvrdé, čak, ale to je pravda. E, takže ještě by se možná povedal, právě dostaneme se k starostěm, e, e, že starosti jsou, ne starosti, ustanostěnost je, mohli bychom povedat, nižší forma strachu, která, když se nebude řešit, bude rást, a až se z člověka stane ustráchaný člověk, který bude na každou situaci, i banální, například nějaká, nějaká správa, diagnoza, reagovat strachem a pakli nebude žádná negativní správa, i tak se bude bať, jako job, lebo on se mal dobře, ale se bál. Že, o to, že by se mohlo volat, co stát. A byl potom překvapený, že se aj stalo. Dobre, přísloví 12.25 e, hovorí, starost srdce člověka tlačí ho dolu. To znamená, de-depression. Způsobuje e, e, depresiu. Doufám, že ju nechceš. Ale dobré slovo oslobodí. To znamená, že je tu řešení. hej? Uh, Biblia hovorí, že nemusíme být v depresii ze starostí. Uh, uh, abych to uvedl úplně na správnou míru, lebo teraz může vzniknout taká, také otázky, že ale veď se musíme starostit, veď situace je vážná, my, my přece nesme nerozpovědění. Já nehovorím o tomto, já hovorím o tom, že můžeš mít starosti tak, že to bude s vierou, a můžeš mít starosti, že to bude so strachu. Například pracovat, stavat dom, můžeš tak, že jsou to dobré, krásné starosti. Život může mať, můžeš prežít dobré, krásně, radostně so starostma. anebo e, budeš stavat s tím, že stále nějaký problém, já nevím, ukladaš dom a furt nějaký problém, a v noci nespáváš a, a, a tlačí tě to dole, dole, dole a Prosím tě, nedaj se. Dobře, o nehovoríme o normálním starání, plánování, a, tvorení budoucnosti, řešení, rátání, odkládání a podobně, ale řešíme o starostě, které tlačí srdce dolů, které způsobují depresi a které způsobují strach. A keď je strach. Otázka je, co s tím má boh robiť, lebo my máme na situaci odpovědat věrou a ne strachom. Když se Ďáblevi podarí utlačit je do strachu, potom se nečudují, že v životě se uh, nič neděje, lebo boh neodpovědá na to, že my se, my se skutečně úplně dostaneme do, do vlastní vinou, lebo, lebo uh, s tím uh, nejednáme dobré, do, do úklaku. Věra zmizí, a nežijeme věrou. Dobré, takže, e, takže e, starost se člověk tlačí o dolu a o to určitě nikdo z nás nestojí. Teda se pozrieme, co hovorí Boží slovo o tom a keby jsme to začali čítat, tak zjistíme, že to je strašně veľa. A často č, č, čítáme 1. Petrova 5, Filipenský 4, anebo, nebo Lukáš 12, eh, Matu 6, tam eh, eh, čítáme to, že ne, hovorí, neže nebojte se, ale nestarájte se. Nevojdíte do těchto úzkostlivých obav. Nestarajte se. Vele, velmi velé eh, v Biblii, Uh, takže uh, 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 první otázka je: Je to vůbec možné? Dá se tehto, takto žít? Pozrite, pravděpodobně poprvé ne. Já vám dneska můžu dát nějakou nádej, hej? Uh, lebo jsem zjistil, že to funguje. Uh, uh, já vám můžu dát nádej na to, že to funguje, hej? ale ty budeš muset pracovat na tom, aby to fungovalo i v tom životě. Takže. Další konštatování je, že úzkost, stres, obavy, depresia je tvoje rozhodnutí. Věra, nádej, vítězstvo, radost je tvoje rozhodnutí. Čo si vyberáš? Podle čeho čo, vzniká, vzniká v srdci stav? Buď strachu, úzkosti a obav, a nebo víry a radosti? Podle nášho rozhodnutí. Strach alebo obavy vyrastou z čeho? Z toho, co počíváš. Teraz jsme měli skutečně úžasné zkusenosti. Ľudia počívali Markizu tak jako... Ne, že jako bože slovo. Podle mého názoru vůbec nečítali Bibliu a pozerali iba Markýzu. A potom se diví, že to malo svoje důsledky. Takže, co počíváš, na co pozeráš, o čem rozmýšláš, o čem hovoríš, rozhoduje o tom, či se budeš bát, alebo budeš mít věru. Kdo? Ty a já. Je to naše věc, je to naše rozhodnutie. Věda je rozhodnutie. Životní styl vítězstva je rozhodnutie. Životní štýl, štýl být dole je rozhodnutie. Možná, že jste si to nikdy takto neuvědomili, ale je to tak. Možná, že jsme byli učení učeni tak, že, že to patří k životu. Toto slzové údol je prostě tak, to musíme nějako přežít. No, ale Biblia hovorí iné a podle mého názoru i učeníci žili trochu jináč. Dobré, takže je to rozhodnutí. Rozhodně se teraz, že začneš pracovat na tom, že vytísníš útlak, stráka starosti a tvoje srdce ovládne věra. V té jisté situaci můžeš mít pokoj alebo mať panickou rohlu. Dobré. Takže přijmi zopár rad. Uh, Ta prvá úplně nejdůležitější je, že uh, v pozadí strachu je prostě fakt smrti. Hej. To znamená, uh, jedna věc, kterou řeší křesťanstvo hlavně, já jsem strašně pánovi za to děčný, je otázka smrti, aspoň jedno. Jeden z veršík Jan 5.24. Amen, amen, hovorím, že ten, kdo čuje moje slovo a verí tomu, kdo ma poslal, má večný život, nepríjde na súd, ale prešel ze smrti do života. Ďaká pánovi. Čiže když si uveril, už si prešel ze smrti do života. i keby si zomrel, pokračuje tvoj život. Ty budeš pokračovat. Ne nějaký aněl, ne nějaká síla duchovná iba, ale ty, tvoj život bude pokračovat. Prešel jsi ze smrti do života, když si v Ježíše Krista a čuješ jeho slovo. Úžasné. Toto je fakt. A měli bychom za to chválit Pána a stáli si to ozřejmovat. Dobře, to znamená, že když porazíš tuto největší naj, uh, obavu, Prostě změříš se s tím, že to tak je, že člověk zomře, pokud nebude vytrhnutý, zomrie, ale bude žít v pánovi, tak je to vynikající. Druhá věc je strach z nezvratné straty. Hej. Například staroba znamená nezvratná strata půh, raku, sluchu, ohybnosti a tak dále, a tak dále, tak dále. Nemusí to být, samozřejmě. například Kenneth Hagen, vám že Jedna, eh, jedno ráno má dostalo, asi týdně dozadu. Každý den to čítám, pěkně. A i dneska ráno jsem vstal, najdem si pěkně, eh, kolkého je, prečítám si. A eh, on konštatuje, že v životě nejedl ani aspirín, že verí, že zomře bez bolesti hlavy. To je, to je, fantastické. Ale nakonec stejně zomrel. Hej? Eh, čiže, čiže strach zo smrti, s tím se třeba vysporiadat a strach z nezvratných strát, který v Kristu nie je. Všetko, čo je v Kristu, se nemůže ztratit. Keď si v pánovi, všetky tvé schopnosti se obnoví. A i keď na dočasně budou oslabené, tak nakonec se obnoví. Budeš mít, budeš mať dokonalé, budeš mít lepší tělo, jak máš teraz, budeš všechno se vrátit. Ak někdo zomrel v Kristu, například děťa, hej, je to smutné, ano, chápem, je to, je to, je to smutné, ano, toto vyvolá smutek, vyvolá to plač, ale Biblia hovorí, že dobré, ano, smutek nech prejde a pokud ty jsi v Kristu, tak s tím děťaťom se stretněš, děká pánovi. Takže nemusíme se bát ani nezvratných strát lebo Boh není jako člověk, že se mu ztratí autíčko, že se mu ztratí někdo. Ne. V Kristu věci jsou. Ty jsi a budeš na věky. Tvoj milovaný brat bude na věky, i keby zomrel, tak bude na věky. Tvoje tělo dostaneš nové na věky. Keby jsi přišel, dejme tomu nějakou prst, tak dostaneš, dostaneš nový. Děkujeme pánovi, toto není rozprávka, toto je evangélium, pro které se oplatí žít. A když nevěříš toto evangelium, tak potom, potom věříš zle. Filipinov 4.6. A o se nestarajte, ale vo všetko modlidu a prazbu vzděkování nech se oznamují vaše žádosti Bohu. Takže čo s tím budeš robit? Přijde na tebe útlak tak se postavíš a začneš chválit pána, budeš hovorit dobroč moje duše hospodinovi. Nezabudni žádné z jeho dobrodiní a budeš chválit pána a budeš odozdávat starosti. Ale prosím tě, nejen odozdávat, ale aj s děkováním přijímat, že Bůh to vypočul. A keby se to chcelo vrátit, znovu zodvihneš ruky a zahodíš to ze svých plec. A to nechceš zahodit, tak podle mého názoru potom se leniví, lebo anebo ti chyba trochu mudrosti. A si chceš nechat tu starost, tak prostě je to tvoja věc. Ale Bible hovorí, aby jsme, aby jsme, svoje starosti uvrli na hospodina. Proč? Lebo starostma absolutně nikomu nepomůžeš. Keď se budeš velmi starostit, tak mu nepomůžeš, lebo nemáš ani věru. Ale když preukážeš věru, takže to odozdáš pánovi s prozbou a zároveň s děkovaním. Ďakujem ti, nebeský Bože, že si to vypočul. Ďakujem ti, že to dostanem. Ďakujem, že to je vyriešené. A kdyby to tlačilo na teba znova, tak to robíš znova. Až to úplně to bremeno odozdáš pánovi. Haleluja. Vyzkušaj to hned, můžeš po relácii. Další věc je další veršík, 1. Petrova 5. Každou svou starost uhoďte na něho, lebo on se stará o vás. Buďte triezvy a bdějte, lebo váš protivník ďábel obchází jako revuci lev a hladá, koho by zožral, kterému se postavte na odpor, aký pevný vo věre, si, že vaše bratstvo jinde Inde světě znáša i jisté utrpenia. Velá, velá je tu poučení. Například to, že e, e, stresy, které prožíváš ty, neprožíváš iba ty. Akorát záleží na tom, ako kdo si s tím poradí. Ale útoky od diabla prostě zažívají křesťania, nielen v tom okolí, ale i kdekoľvek. Kdekoliv. Ale ten způsob, ten ako se k tomu postaví, už je různý. Je. To znamená, spíraj se a odmětni rezignovat. Velmi dobré být hůřevnatý. E, potom Filip jenom 4.4. Radujte se v pánovi vždycky a zase jen povím, radujte se. Prosím vás, radost je dokonce Pavel to přikazuje, Ježíš přikazuje nestarosti se. Je, nezabiješ, nepokradeš, se smilníče. Představ si, že je aj se, nestarosti se. A Pavol pridává, raduj se. To znamená, že v tom slove, je to boží slovo v tom, v tom uh, slove, je síla, která nás posilní a změní stav nášho srdce. Několik jednoduchých rad k radosti. Začni se více usmívat. Nech je tvoje. Přívej tě Začni se směť, že smět se není hriech. Rádi, teraz máme veselé zromaždění, rádi se smejeme a když někdo proti tomu hovorí, je to nerozumné. Je to nerozumné. Lebo Pavol hovorí, radujte se, ako se chceš radovat, když se nesmeješ. Tichou radostí, o které nevě ani jej majitel. nie. Normálně se radujme. Potom, prosím tě, směj se, usmívej se. Další věc je, nemlč. Ne, ne, nebuď taký člověk, který se zhrutí do seba, ale komunikuj. Rozprávaj se s lidmi. Mají rád život. Rozprávaj se s blížnými. Buď s rodinou. Nezalez do, do, do obývačky. Nezalez do keď je starost, tak nezalez pod, pod perinu, lebo tam nenajdeš nič, co ti pomůže. Další věc je, zpěvaj si Nezabudol si zpěvat náhodou? Tak si zabudol, tak začni. Zpěvají si sám, zpěvej. A potom na bohoslužbách bude velký chor, ale důležité je, aby si čel za volantem a chvále pána zpěvajíc. Aby si, prostě, aby si mal rád život. Dobře? takže e, e, toto, a ještě možná jednu věc prosím tě, o radosti. Nezabudni na drobné starosti. Náboženstvo je také zlé, že lidem chce zobrat radost z dobrých věcí. A to nechápem absolutně. Když například něco tě baví, máš auto, začneš ho leštit, tak ti budu hovořit, jaj, toto je modla, ty velice leštíš svoje auto. Když máš psa, kterého máš rád a čistíš ho, venčíš ho já nevím, krmíš ho dobrýma věcmi, tak pověď, aha, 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 jeho srdce krade volače. To jsou z zprostosti, vám povím, lebo uh, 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 dobré auto není žádná modla, lebo já například si neklakněm před auto a neprosím drahý můj značka, uh, pomož mi v této situaci, to není modla. A že, že má někdo něco rád, tak proč bychom mu to mali brát? Akrát, štrikuješ, čo už asi dneska nikdo, tak e, úplně kludně. Mají koníčky, mají zábavy, e, odlehčí si život, chod se prejsť, těž se s přáteli, griluj, griluj, klová si, vůbec se nepozeraj na to, že některé kruhy e, by s tím nesouhlasili, ale s chuťou s mi to zjec a mají dobrou náladu. Není to normální, není to, to, rozumné? Ano. Tak jsi proti tomu, tak nějaký taký nábožný duch je na tebe. Vážně. Mimochodem, aj na mě bol, hej. Kedysi dávno. <laughs> Pak jsem zjistil, že jsi to všetko úplně zbytočné věci. Takže těž se, drobné radosti. Já nevím, čo, někdo má rád květky. Tak, tak nešlechtí květky. Dobře. a potom ještě prosím vás, jedna, jedna věc, která fakt stojí za to, A tím končím. Hej. Tu je přikázání, aby si starost mal. Takže už, když se chceš starostit, jsi taky starosta velký, tak se starosti. A je hovorí, o čem se má starostit. Na to maj starost a v tom buď, aby tvoj pokrok byl zřejmý vo všetkom. Je to v Biblii 1. Timotejova 4.15. Na to maj starost. Na čo máš mať starost? Aby tvoj pokrok bol vo všetkom. Prosím vás, teraz pochopte, čo hovorím. Hej. Nie že keď přijde nějaká situácia, ty neklesneš pod tým, neparalizujete to, neostareš u toho, ale se pozdvihneš a začneš se starat. nie len to, aby si o něco neprišiel, ale naplánuješ to, aby si ještě získal. Například David. David, byl, skutečně fantastický člověk, e, lebo víte, že mal, e, mal tragédiu, zrešil s Bečebou, narodil se dítě, dítě zomrelo. E, e, a když dítě zomrelo, všichni čekali, že bude plakat, on se postavil a hovorí, já ja už to nezmením, ale Odmítl být limitovaný touto situací a hovoří zajímavou věc. Já, děťa se ku mně nevrátí, ale já půjdem ku němu. A ten čas mezi tím, pokud k němu půjdem, já budem žít smysluplně. Budu žít tak, aby, aby... A žil, skutečně. Žil, vele to dokázal. Takže prosím tě začni plánovat hned, e, ako náhle, e, situace přijde, která není lehká, začni plánovat na to kontru, že ještě viací získáš. Minulý týden jsem měl takovou, takovou nepříjemnou zprávu e, a nakolko už teraz skutečně praktizují těto věci, o kterých vám vraví, vůbec mě to nezasiahlo. A hned jsem naplánoval konferenci. Tam je. Dělo Bože nepodě, ne, ne, se nedostane do obmezení, ani gram se nedostane do spochybnění, ale my ještě viacej budeme služit pánovi. Takže, ak se ďábel snažil o, o to, aby tě, o, aby tě zahnal do pasivity, do trápení, do stresu, do deprese, do úzkostí, do práškou a podobně, tak ty naplánuj do hriechov, do opilstva, tak ty naplánuj to, že můj pokrok bude zjevný. Pokrok. Co to znamená? Že tvoj život se rozvine ve všech oblastech. Budeš na tom lepší. Ve své psychice, zdraví, financiách, církvi se bude dělat lepší. To je pokrok, to je zjavný, viditelný. Nehovorí, Biblia nehovorí o, o iba o duchovnom pokroku, který nikdo nevidí. Ať Ak si skutečně duchovně pokročil, tak by to mali všetci vidět. A to ti prajem a jednej podle toho, to budeš vidět, věci se zlepší. A buď v tom verni, buď v tom teprzlivý. Takže jak chcete, tak se můžete postavit. Pomodlíme se. Haleluja. Haleluja, drahý Ježíš, my ti děkujeme za to, že v tvoji osobe je vyslobodenie, děkujeme za to, že můžeme žít slobodný život a já tě prosím za sebe, aby jsem skutečně žil slobodně, bez úzkostí a bez zbytočných starostí. Odhazuje svoje starosti na těba. odhazuje starosti o to, co budeme jíst, co budeme pít, co bude s mojima dětma, vnůčatama, s mojím zdravím odhazují starosti z církví na těba a prosím za mojich bratov a sestry, aby urobili to jisté, aby se naučili důfat pána celým svým srdcem. Buďte požehnaný. šalom.